lidské oko je akomodací na 3D technologie silně namáháno a může být poškozen zrak, kde vede k Z rovná se gamma observovaného minus gamma emitovaného, to celé lomeno gamma nádražního hostince na druhou. Videoguide a DMH plánuje světovou premiéru prototypu zařízení hloubkoměr unikátním patentovaným úřadem chráněný výrobek, jež dokáže zachytit hlubinná energetická záření, vyzařování artefaktů a zpětně je v reálném čase promítnout jako světelný proud přímo na jeho povrch. Půjde o satiru možnosti využití pseudohlubinnosti světla pozorovaného přes prostorové černé brýle. Duo rovněž upozorní na změny vyvolané psychice nadměrným užíváním těchto brýlí a sledováním 3D TV seriálů.